Ahoj lidi, máme tady make-up tutoriál podle toho, jako jak já se maluju, takže jdeme na to. Vždycky si dávám po ten make-up nebo prostě konektor a tak. Tohle je sérum, ale teďka mám prázdný, takže bohužel bez toho. Používám tady ten korektor od Essence. Tady ten Essence je za mě prostě nejlepší, ale já mám takovou blbý ostěnu, který je až moc oranžový, takže jdeme se ho nanést. Takže rozblenděný to máme, používám tady tohle, jo. Teď použijeme tady ten pudr od Essence, nevím teď jak se čte, takže tady ho mám. Podívejte se na druhý part, protože teď to nesmím dát a teď končí čas, takže bye.